Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa. Dneska to je 5 věcí, co nesnáším, a jdeme na to. První věc, co nesnáším, je, když musím ráno brzo stávat. To je úplně neskutečný. Luky, vstáváme, jdeme do školy. No, já nechci. Dělej. Druhá věc, co nesnáším, jsou třeba dělání domácích úkolů. Pojď toho dám. Pojď si udělat domácí úkoly. Proč? Já nechci úkoly až večer, jo? Ne. A tak, ne, já jsem umřel. Mami, já nechci. Další věcí, co nesnáším, je, že když natáčím a pozdravím a v půlce videa tam třeba řeknu sprostý slovo nebo to pokazím nějak a musím to točit od znova. Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z miniher a dneska jsem tady skvělý. A co to kurva? Musím to znova. Co tam děláš? Další věc, co nesnáším, je, že když se koukám na film a někdo mi vleze před televizi. To je úplně. Pustí. Co děláš? Máš si sklo, kámo? Vypadni! Hej, já nevidím! No je tam zrovna, tyjo! To si tě dát pusu. A poslední věc, kterou nesnáším, je, natáčím a někdo mi vleze do natáčení a začne mi do toho prostě mluvit. A hloky, chceš pitíčko, chceš chlebiček nebo chceš čaječek? Takže čau lidi, já vás vítám u dalšího videa z iSketche. Dneska jsem tady společně s Kvali. Lukášku, nechceš čaječek? Babi, proč to kazíš? Babi, já natáčím tady už, tyhle, tohle to je třetí pokus. Tak já už ti nic nakoupím, promiň, ty jsi nečetla tu cenu na dveřích. No a to je všechno z toho videa. Pět věcí, co nesnáším. A já se s vámi pro dnešek loučím. A ahoj!